Zdravíčko baráni, tady je opět klasický balalaj a vítám vás u dalšího pokračování na hru Drive Club. Dneska totiž proběhl update Drive Clubu. Z prvopočátku jsem vůbec nevěděl, o co se vlastně jedná, co konkrétně se nějak jako změnilo. Pak jsem to teda velice rychle zjistil, když jsem vlastně šel do tour a podíval jsem se na finish line. Samozřejmě bylo to furt za peníze, ale tak jsem si říkal, kurva, zkusím to rozkliknout. Rozklikl jsem to a z ničeho nic jsem to mohl koupit, aniž by musel dát ani korunu. Asi je to možná díky tomu, že jsem měl ten season pass, či předtím díky season passu to nešlo, což mě docela nasrali. Musel jsem to třeba za každý ten závod za kilo koupit zvlášť, to říkám tyhle dvě kila v prdel, já to seru. Nevím, proč to teda jako takhle skudesku dělají, pak asi možná pochopili, že to udělá pěkná blbost, tak to možná tím, co měli season pass, to otevřeli, což je super. Takže nejenom, že máme dvě další nové tour, to je jedna věc, a další věc, k těm tour se nám ještě otevřely auta. Co se týče toho finish line, tak tam se nám otevřela Koenigsegg Regera a Jaguar XJ220, myslím, že obě dvě auta jsou naprosto famózní a není vůbec třeba je představovat. A co se týče No Limits, tak tam se vlastně otevřela Honda Civic Type R a nový vlastně, nebo spíše Nissan GTR-ko R34, ta co byla v rychle a zběsile. Takže já si teda zkusím dát jeden závod tady s No Limits a zkusím si dát závod tady s Finish Line. Takže dáme No Limits prozatím, dáme si tady závod. Co, ukažte, co tam musím jet, je dobrý, jedu teda s tím Nissanem. Tady ho máme, krasavce. Tak, jakou si dáme barvu? Já si myslím, že si necháme tu barvu, tu modrou, ta co byla přímo, rychle a zběsile. Takže jdeme na to. Dneska to samozřejmě nemáme tematickou chvilku, takže určitě do toho budu žbleptat nějaký hovna. Samozřejmě nějaký pocity z toho vozu. Takže tak. Mám proti sobě to nejnovější GTR-ko, jo? No tak to si dělají prdel, ne? Myslím, to jako to je takový závodění docela na prd. Ale auto se to bude drží, takže ne. To jsem nechtěl. Si myslím, že se střetnu s mantinelem, nakonec jsem to teda tomu zabránil. Ale už jiný moc nechybělo, co se bude. První test, rychlost. To jsme nezvládli. Ne! Do prdele! To ještě jedno kolo. Drift za 850 jsme zvládli, to je v pohodě. Podívu se divím, že teda tato starší GTR-ko teda drží líp, jak tam to robí. To má moc výkonu. Ty jsi sráč, vole, ty jsi sráč, vole. Uhni.
Tak, další se zvedl taky, tak teď už ještě ten čas, ale zůstal na prvním místě, tak by to bylo v cajku. Ale to auto je výborně, jako řídí se fakt výborně. Pěkně drží. Jenom já jsem trošku v lámě, ještě na to nejsem zvyklý, že to auto je tak jako docela dost dobrý. Zvinu to v tom čase? Ochlup. Ale jo, zvinu to. Ale to tak tak jako. No, dobře. To byl docela slušný závod, teda můžu vám říct, že to auto je teda naprosto famózně a fakt perfektní jako. Opravdu perfektní. Ty bláho. Dost dobrý. On to teda tam ten přednoze je lépe, ten můj kamarád. Ne, tak to kdybych se víc soustředil, tak bych to asi taky zalíp. Tak, takže to byl jeden závod teda s No Limits a teď si teda dáme ještě jeden závod s Finish Line. Dáme to tady, toto a s jakou autem to pojedem. Kenny Segregera, no tak to je, to je výzva, to je výzva. Co to tam máme? Nějaký z sektoru jasný. 2000 a je první je v sektoru. No uvidíme, no. Uvidíme, co to teda, co bude muset udělat. Barva zůstává stejná. Tam nemůžu dát jinou barvu. No ale já si myslím, že to v tomto případě vůbec nevadí. Protože kára je to nádherná auto za 50-60 milionů. Aspoň, že v té hře si to s tím můžu zajet, když už nikdy jinak. Bestiální auto. Myslím, že jsi větší bestý auto, ty vole. To je neuvěřitelný, to je fakt normálně neuvěřitelný. To je prostě úplná bestie to auto, to je neuvěřitelné. Trudu tam má 2 kila, ani nevíš jak. A zatáčení má teda, to je na hovno. Já to musím zvládnout. Já si normálně úplně potím. Tak to auto je neuvěřitelně rychlý. Abych to zvládl a nedělal to žádnou chybu. To je prostě neuvěřitelně famózní kára. Stínu to. Jo, tak jsem to teda pěkně zvládl. To mám docela dost velkou radost. Protože to auto je hrozný randál. Jako. Co ten Koenigsegg vytvořil za hruzu. Jestli to opravdu takhle jezdí i v doopravdy, no tak to teda potěž knedlík jako. Ale ještě někdo vzal ještě líp, no nic. Dobrý no, takže jsme si takhle vám jsem ukázal tady tyhle dvě nové tour a
dvě nové auta, ty další dvě si teda necháme na příště potom. Že nevím, která v kterým by se i pojede tím Jaguarem. Aha, tady v téhle závodu se potom jede s tím Jaguarem. No tak to bychom si nechali, to bychom si nechali na potom. Takže dámy a pánové, moc děkuji teda za pozornost. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, tak mi prosím zanechte lajčík, nebo můžete nechat komentář, najdete mě i na Facebooku, můžete video samozřejmě sdílet, a nebo mě třeba dát i odběr, pokud se vám moje tvorba samozřejmě líbí. Tak jo, takže se mějte lidi fajn. Čau.